dneska si spolu zase zacvičíme v lese a vyzkoušíme si spolu nejdaleký. Před skákáním se trošku rozcvičíme. Napřed si zaskáčeme jako vrabec. Kocouř, nachystejte se, jak dělá kočka a kocour. Tak připravit, pozor, aby... Tak, který známe ještě zvíře? Tak nachystejte si kačky a kačeři. Super, kačer už je v cíli. A co malá kačka? Se. A kdo si chce pořádně posílit nožičky, zkusí si vyběhnout co největší kopec až nahoru. Připravte se. Pozor, běžíme až nahoru.